Tento trailer může obsahovat záběry nevhodné pro děti. Takže bacha. Jsi tak jedinečná. Nechápou naši lásku. Nemůžou nás chápat. Proto museli zemřít. Každý z nich. A proto zemřou i všichni ostatní. Protože jsi moje hromada kamení. Studio Microsoft Games uvádí nejočekávanější akční online MMO point and click FPS RTG strategickou hack and slash sportovní simulátor roku. Hra nové generace exkluzivně pro televizi v krabici One a The PlayStation 4 obsahuje jetpacky, skákání, zbraně, běhání, lidi, budovy, střílení a roboty. Roboty, kteří vás budou pronásledovat a vy před nimi utíkat, protože stejnými pronásledování, jak před nimi utíkáte, tak vás pronásledují ještě o trochu víc, než vy stíháte před nimi utíkat. Je tam fakt hodně pronásledování roboty. No, každopádně to nestihnete a ten robot, tak vás chytne, tak vlastně. Chcete sandwich? Zcela unikátní simulátor života obřích robotů. Musíte jim nejenom schánět lidskou potravu, ale také je chránit před ostatními agresivními robotními samci. Dokud si nenajdou svoji partnerku, se kterou pomocí sadomasochistických namlouvacích rituálů dosáhnou hlavního úkolu ve hře. Založit si svoji robotí rodinu. Založ si ji i ty. Titanfall. Respawn Entertainment. Sakra, co mě, to bylo hrozně rychlý, to jsem nemohl.